je účel vaší cesty? Já jdu z práce. Děkuji vám, přeju hezký den. Vám taky nashledanou. Děkuji, nashledanou. Hezký den, chlapci. Vám taky, nashledanou. Počty vrácených osob klesají, kdy nejčastějšími důvody toho vrácení jsou nákupy, návštěvy příbuzných, turistika nebo že o opatření vůbec nevědí. Den, jedete z práce? No. Tak, ještě otočit prosím, hezký den, shledanou. Takže je to v pořádku, takže vám přeju brzké uzdravení, jo? My vám moc krát děkujeme, ať vám to tady rychlejš ubíhá. Moc děkujeme, nashledanou. Když mají všichni připravené doklady, kontrola je hotová za pár vteřin. A proto si je připravte. Díky.